Takže čau lidi, vítejte u mého dalšího videa. A tohle video je teda trochu informačka, trochu ne, protože budu natáčet na jiný kanál a budu natáčet na Katka70 nebo nějak tak. A odkaz dám vám v popisku, protože tenhle mobil nebudu mít a budu mít tady ten, který vám teď ukážu. Tady tenhle, který není jakože stejný, ale je prostě o trošku větší a je to Samsung Galaxy Trend 2 a mám už tu Spotify a prostě to potom bude video a tak. A protože ho nebudu natáčet na tady tím, tak ho budu natáčet na tady tom a tady tenhle mobil už nebudu mít. Chtěla jsem tímhle teda natáčet, ale stejně ho musím dát potom za ekřenu. No a to je tak všechno, co bych vám chtěla říct. Já se s váma učím, uvidíme se na druhém kanále, kde budu teda natáčet úplně jakože hodně, budou možná lepší kvalitní videa. Doufám, že teda jo. A tohle je konec videa, já se s vámi loučím a čauky.